Takže já už natáčím, holky, jo, tak já si to tady chci upravit. Nicméně to je realita. Tak pojďme, nebudu to přerušovat. A tady bych vám vlastně chtěla říct, jakým způsobem já si plánuju ty moje výzvy, jak dosahuji těch výsledků. A ty, co mě sledují už díl, tak víte, že poslední cíl roku 2025 bylo pořídit si nové auto, po kterém jsem fakt hodně toužila. Byl to největší cíl. Jeden z velkých cílů roku 2025, který jsem dotáhla do konce, ale nebylo to tak, že jsem se jeden den, prostě 31. prosince rozhodla, že si jedu pro auto, ale byla to práce samozřejmě, vůbec dovolit si tu myšlenku. Začala to myšlenkou, jako všechny naše sny a to, co se lidem splní, je vždycky, to začíná prostě v hlavě. Když vás to napadne, je to možné. Vždycky říkám, to, co ti napadne, tak je možné vlastně vždycky zrealizovat. Takže já jsem rok o tom vlastně přemýšlela, rok o tom mluvila a rok jsem se připravovala na to, nebylo to opravdu spontánní ze dne na den. Takže jsem to dotáhla do konce, mám obrovskou radost a užívám si to každý jeden den. A jak si sestavuju další výzvy? Dělám si vlastně 90-denní výzvy, slouží mi k tomu tenhle deník. Kdo sleduje Václava Tomance, tak ví, můžete si to vlastně u něj i zakoupit. A slouží k tomu, že vy si určíte vizi, určíte si to, co chcete dosáhnout za 90 dní, protože ten čas strašně utíká a máme už měsíc za sebou a možná jste sklouzli zase už do těch starých vzorců. A pokud chcete, aby ten letošní rok 2026 byl jiný, byl kvalitnější, mohli jste si dopřát víc kvality, ať už prostě mít lepší zdraví, cítit se líp ve svý kůži, ve svém těle, víc třeba cestovat, víc dopřát svým dětem, tak vždycky je na to potřeba plán. Takže já si určuji vlastně 90-denní plán, 90-denní výzvu, kdy každý jeden den určím si nejdřív vizi a učím si tam úkoly a potom každý jeden den, ať vám to zabere půl hodinku denně, tak vlastně za těch 90 dní vám to udělá obrovský efekt a dostanete se vlastně k cíli. Bez toho, aniž bychom vlastně na tom dělali hodiny denně. Je to opravdu malinký krůčky, dělají potom obrovský efekt. Takže zprvu ten diář vás vede, vy nemusíte mít ten diář, můžete, pokud byste chtěli navést, nasměrovat, vůbec určit si plán, určit si vizi a vůbec určit si to, protože nejsme třeba spokojení v žádné oblasti a nevíme, kde máme vůbec začít, tak mi napište, já vám pošlu zdarma úplně takový koučovací kolečko, kde vy si učíte tu oblast, na který chcete začít pracovat i hned, která vám vlastně změní nejvíc váš život, protože jakmile začnete jednu oblast zlepšovat, automaticky se vám zlepší i oblasti další. Takže já jsem si určila moji vizi, proč toho chci dosáhnout. Sestavila jsem si tady 3 úkoly, které budu dělat každý jeden den. Jeden úkol vás vlastně povede do toho výsledku, protože tady mám spoustu projektů, který chci dosáhnout, takže na tom budu pracovat každý jeden den, zabere mi to třeba půl hodiny denně. Druhá aktivita jsem si dala, já to nechci prozrazovat, protože já vždycky prozrazu až na konci, když se mi to podaří, když to splním, je to pro mě taková motivace, takže druhý úkol je taková dovednost, která mi zkvalitní a dovede mě taky do toho cíle, kdy se budu cítit líp. A třetí aktivita je další takový návyk, který chci dělat vlastně každý jeden den. Takže vy si tady určíte sami ty kroky, které vás dovedou do cíle. Samozřejmě, ale jestli jste slyšeli cukr a bič, potřebujeme prostě mít odměny, ale i tresty za to, když to nesplníme, když to splníme, takže si tady určuju odměny na týdenní bázi, měsíční bázi a odměna za dokončení celé výzvy. Já mám to tady také napsané. A mám tam samozřejmě i trest a trest si musíte dát takový, že fakt jako ho nechcete, fakt jako nechcete se takhle trestat, takže ono vás to trošičku tak jako donutí každý den pracovat na té svojí výzvě.
A potom, co je vlastně důležitý, vy se tady vlastně zavážete k tomu, že budete plnit tu výzvu. Takže let's go. Já, Marta Filandrová, se zavazuju, že dokončím svou 90denní výzvu, kterou začnu 1. února, což je holky už zítra, protože se chci posunout v životě dál a chci žít život naplno, té největší kvalitě, podle mých představ. Každý má samozřejmě jinou představu, jak chce žít. Mám to tady stvrzený podpisem. Takže zítra začínám a každý den vlastně vy tady do toho deníku si budete psát dnešní výhry, což jsem se dneska naučila a povede vás to každý jeden den vlastně do toho výsledku. A až toto splním, a já vím, že to splním, protože každý jeden mám dobrou disciplínu, chci tady si to užít naplno, protože ten život je konečný, není nekonečný. A chci se posunout zase dál, chci v roce 2026 na konci pozvednout tu číši a říct si, povedlo se ti to, zase si se posunula o kus dál. A samozřejmě k tomu patří i ty překážky. Určitě vím, že se mi něco nepovede v tom roce, ale o tom to je. Z těch chyb my se poučujeme. I v roce 2025 jsem měla nějaký projekty, které se nezdařily, nicméně mě to vždycky hodilo dál a jsem tam, kde jsem. Takže asi tak, jak jsem dneska strávila, já už jsem to měla tak trošku v hlavě, takže jsem si vyplnila ten deník během půl hodinky, vizi mám, úkoly mám a zítra začínám. A pokud byste chtěli poradit, podpořit a vůbec zjistit, kde teda máte začít, tak mi napište, já vám pošlu odkaz na to koučovací kolečko. Mějte se nádherně už a papa.